Zase šlapeš, co? Mám dvě duše, tak šlapu. Čau, holky. Co je? Proč? Čemu se bráníš? V práci už tam jedou všichni. Dej tomu volnoběh. Sprchy tady jsou. A kdy jsi to dělala naposled? Ta střední. Tak vidíš, to se nezapomíná. Viď? Nedělej mi lůžku, začni šlapat. Přidej se na dopráce na kole.net.